Které komiksové postavy jsou ty nejvulgarnější a nejsprostější? Co se týká světa Marvelu, tam to asi není těžké uhodnout. Ano, žoldák s prořízlou hubou, který nikdy nezavře. Deadpool. Co se týká filmů, komiksů, seriálu, tak je jasné, že to je nejsprostější hrdina. Umí prolamovat čtvrtou stěnu, takže si umí jak kdyby povídat i s diváky a i v té chvíli je sprostý. Takže co se týká Marvelu, definitivně Deadpool. Co se týká DC, tak tam nejsprostější hrdina je Lobo. Lobo je nájemný vrah a rovněž má neuvěřitelně silnou regeneraci. V podstatě se ho nedá zabít. Jedině, jak by mohl Lobo umřít, tak tím, že by ho zabil někdo jeho vlastního druhu. Což vyřešil jednoduchým způsobem. Ano, vyvraždil celou svou planetu. Jen tak, pro zábavu a pro jistotu. Lobo je vesmírný motorkář, který když dostane zakázku, tak za ní jde hlava nehlava. Je schopný zabít vesmírné delfínky, vesmírného Santu, prostě kohokoliv, je mu to jedno. Takže výherci dvou nejvíc prostých hrdinů jsou Deadpool a Lobo. Pro více podobných informací nezapomeňte odběr a like a já moc děkuju, že sledujete všechny předešlé videa.